Zdravím lidi, tady zase Barti2767 a my tady začínáme novou sérii ze hry Game Dev Tycoon. A v této sérii, mám tuto hru v češtině, v této sérii budeme se zaměřovat na výrobu her, je to taková hra. Mám ji v češtině, takže budu všechno číst. Jak jsem si všiml, ostatní let's playeri to nedělali, kteří natáčeli tuto hru. Přeskočí tutoriál, jo, tak to jo. Vítejte v Game Dev Tycoon. V této simulaci jste byli teleportováni zpět v čase, abyste začali svou vlastní firmu na výrobu her. Přímo na počátku počítačové revoluce v následujících 30 letech si můžete vybudovat svou vlastní vysněnou společnost, vytvořit bestsellery, získat fanoušky a stát se hvězdou na trhu. Než můžete začít své dobrodružství, musíte se svou společnost pojmenovat. Tak, a teď jak se budeme jmenovat? Tak já budu Barti2767 samozřejmě, budeme se jmenovat Universe Play a... No, dáme si tohle. Tak. A začneme. Takže prvně musíme dát nová hra. A tady tutoriál. No tak tutoriály, to jsem ale ty číst nebudu, to zase je zbytečný. Hodně let's playerů, no v podstatě většina, dělala to, co mě se ta nelíbilo. Že hry si pojmenovávala tak, jak se jmenují originální hry v našem světě a to je podle mě blbý. No, já si dám vojenskou akční samozřejmě a tady máme na výběr, na co to uděláme, počítač, který je rozšířený mezi lidmi na 44%, ale stojí jenom 5000, anebo G64, která je na trhu rozšířená jen o 56%, ale za to teda... No, o 56%, ale zase 20 tisíc. Já se dám na G64. A já teda nedávám, jak už jsem říkal, originální názvy. Já dám spíš spardovaný. Tak já, tak pojmenujeme si to, jak bys to mohla jmenovat. Ball of Duty. Pojmenuji si to Ball of Duty. A bude to textová, ne, 2D grafika verze 1 za 10 tisíc. Na začátku jsme měli 70 tisíc, teď už máme jenom 40. Jak vidíte, tak tady se nám to píše na vrchu. Název hry, pod tím vojenské akční a začínání. Vývojové stádium 1, tady máme engine, hratelnost a příběh nebo úkoly. Takže v tím, že je to akční, tak úkoly si snížíme, tady dole máme náhled. Podle mě je nejdůležitější u akční hry hratelnost. A potom engine, což vlastně pokud to nevíte, tak to jsou možnosti té hry v podstatě. A tak ty bych taky trošičku zvýšil takhle. A my už to tady píšeme. Máme tady research pointy, vývoj hry začal. Ty nám jsou na researche, vlastně na výzkumy, takže tím můžeme zkoumat nový žánry her, nebo nové věci prostě. A pak tady máme chyby, to jsou vlastně bugy ve hře. Jo, já to dopovím pak. Akční, takže dialogy úplně nic, design úrovní největší a potom vhodnost, umělá inteligence taky těžká. Mám tady bugy, chyby, které vlastně vyrábíme taky a ty na konci teprve smažeme. A pak tady máme takový dva nejdůležitější u té hry a to je design a technologie. Design, jak ta hra vypadá, že a technologie prostě, jak je ta hra vymakaná. A tohle, čím víc toho budeme mít, tím lepší ta hra je, ale je to vždycky jenom o nápadu. Takže, tak tohle je. Tak, a máme tady další. A my si dáme, takže... Grafika bude nejdůležitější, to je jasný, když je to akční. Potom design světa taky by měl být dobrý a pak zvuky jsou taky dost důležitý. Takže asi takhle. Já se jenom omlouvám, já, ne, tohle jsem nechtěl. No, to je jedno. Jak vidíte, už tady máme možnost dokončit. Teď opravujeme chyby a ještě tady to trošičku doladíme. Doladíme? No, nevím. Na češtinu moc dobrý nejsem. Hele, dva další body technologie, tak. To je asi všechno. Tak hru dokončíme. A z začátku se nám objeví toto. Call of Duty je hotová hra. Tady máme ty body, nové téma, nová kombinace, skvělá kombinace. A tady máme engine, hratelnost, příběh a takový ty, a pak sami sebe. A jak vidíte, zatím žádný nový level, protože jsme teprve začali. Chvilku na to se nám napíšou recenze od recenzistů. První recenze pro naši novou nově vydanou hru Call of Duty jsou tady. Je to do 10 bodů. 8, fakt zábavná hra, tak to je dobrý.
Fakt dobrá, další osmička, no tak to je dobrý. 7 zábavná hra. 8 hrál jsem jí dny, super. Takže já jenom tady, podle mě, jako jak já už jsem to párkrát hrál, tak když máte 6 a... Tak když máte 6, tak je to hra, která vám vydělá, ale není to dobrý. Není to super, no. Když máte 5 a míň, tak už je to strašný trapas. Když máte 7, tak už je to celkem dobrá hra. A když máte 8 a víc, je to boží hra. Tahle hra byla celkem dobrá. A novinky z průmyslu, ty budu číst, protože ty jsou dost důležitý. Universe Play, nováček na poli herního průmyslu, právě vydal svou první hru Ball of Duty. Hra obdržela skvělé hodnocení od recenzistů. S takovým skvělým začátkem si Universe Play rychle získá fanoušky. Fanoušci to jsou vlastně lidi, jako fanoušci, že jo, to je jasný, který kupují naši hru. Wow! Ball of Duty se prodalo 8593 kusů během prvního týdne. Do top 100 jsme se dostali na pozici 14, to je dobrý. Teď, když je vaše hra v prodeji, obdržíte každý týden tržby z prodeje. Můžete se podívat, jak se vaší hře vede, když se podíváte na graf prodeje v pravé horní části obrazovky tady. Ball of Duty byla tak úspěšná, že teď máme 69 fanoušků. Wow, za první týden, to je fakt dobrý. Tak vidíte v podstatě samý osmičky, jak je to dobrý. Ball of Duty získal náš nový rekord s více než 10 000 prodanými kusy. Tohle je významný mezník v historii Universe Play. Tak, ok. A jak vidíte, máme 22 research pointů. Takže výzkum. A tady, jak vidíte, v tom výzkumu teď. Tak si můžeme udělat vlastní engine pro hru, to je ale 50 research pointů a to ještě nemáme. Tak si uděláme za 10 RP nový výzkum. Fantasy, závodní, sci-fi, piráti. Já volím fantasy, protože fantasy jsou nejlepší RPGčka a to se dost často chytne. Takže to volím. Jak se dívám, tak už natáčíme 7 minut. No, jestli mi to tam nejde nějak špatně, tak to je teda rychlý. 204 fanoušků, wow, za první hru. A to ještě není konec. Úspěšně jste získali nové téma fantasy. Uděláme si novou hru. Dáme si fantasy RPG. Na G64. Takže fantasy hra RPGčko. Pojmenujeme si to... Pojmenujeme si to Fifth Story. Tak a jdeme další, 2D grafika V1, OK, začít vývoj. Jo, tady vidíte, že teďka nám to zase trošku stouplo. Jsme už 30. hra, což je celkem dobrý na to, že to prodáváme už druhým měsícem náhodou. Tak to jo, podle mě furt je to dobrý jako. A už máme 152 tisíc. Takže RPGčko, tam je nejdůležitější příběh a úkoly, jednoznačně to je nejdůležitější. Potom engine, který trošku míň už, ale ten je taky dost důležitý, aby tam bylo co nejvíc možností. A pak až takhle tak někde ta hratelnost trošičku víc, OK, tak. Já chci co nejvíc research pointů, protože ze začátku je to v pohodě, ale pak už je jich málo. Hra pryč z trhu. Ball of Duty je pryč z trhu. Prodalo se 28808 kusů a hra vydělala 201678 káče. Ono to tady není káče, ale tak říkám. Další novinky z průmyslu. Nedávné studie ukazují, že Govodore G64 neustále vyhrává nad svými soupeři v PC sektoru. Spotřebitelé preferují nižší cenu, lepší dostupnost a flexibilnější hardwareovou konfiguraci, než má konkurence. Experti říkají, že by to mohlo znamenat konec konkurenci. Oh. Tak jo, design úrovní u RPGčka je důležitý, to je fakt. Druhý nejdůležitější nejdůležitější jsou dialogy u RPGčka, podle mě. Potom design úrovní, jasně. A pak umělá inteligence taky dost vysoko. Tedy to takhle zhruba bych to nechal, jo. Za první hru jsme si získali 224 fanoušků, což je podle mě dobrý. A když se podíváme na historii her, tak jsme zaplatili jsme za ní 54 tisíc a získali jsme 201 700. A čistý zisk bylo 147 700, takže to je podle mě dobrý jako. Aspoň, že tady není DPH. Tak jo, takže design světa bude na prvním místě, ten je tam nejdůležitější, protože tam je ten svět velký. Potom grafika určitě. A zvuky ne až tak, ale taky jsou důležitý. Na zvuky se nesmí zapomínat, to byla moje častá chyba.
Zvuky jsou dost důležitý, ne až tak moc, ale taky jsou důležitý. Tak opravíme nějaký ty bugy. Teda tady ale málo technologie, to se mi nelíbí, oprav to. Ještě. To je všechno. Já se mluvám, jestli mám blbej hlas, mám teďka chřipku, jsem doma, tak snad to není slyšet. Nové téma, nová kombinace, skvělá kombinace. Tak, pardon, nastavení jenom. Tak, zvuky. Recenze, první recenze pro naši nově vydanou hru, Fifth Story jsou tady. O, já tam viděl 10. 8, miluju ji. 8, fakt zábavná, tvrdí Informit Games, gamer. Game Hero tvrdí, jejich zaměření se na dialogy u téhle hry fungovalo dobře a dávají číslo 8 a další 7. To je stejný jako minulá hra, takže to je podle mě dobrý. Dáme si tady výzkum a nový téma. Kopky, piráti, sci-fi, závodní, ježiši, závodní, tak určitě. Závodní ještě ne, piráti si dáme, nebo sci-fi, piráti. Piráti. Závodní hry se, já mám takový dobrý, hele, že dávám až později na trošku něco jiného. Dnešek E64. Novinky z průmyslu. Podle zvěstí plánuje japonská společnost Nintendo spustit svou vlastní konzoli. Nintendo je známo díky své velmi úspěšné hře Donkey Kong. Mnoho expertů pochybuje, že se domácí konzole uchytí, ale necháme se překvapit tím, co Nintendo přinese. Dvacátý čtvrtý, OK. Kontrakt. Zdravím, právě jsem dokončil Fifth Story a jsem ohromen vaším talentem a rád bych využil vašich schopností. Pokud vám někdy dojdou peníze, jen mi dejte vědět a já se podívám, jestli pro vás nemám nějakou práci. Jason. To jsou vlastně práce, ty kontrakty, kdy pro někoho makáme, a se podívám, jestli vám to ukážu. Blablabla. 5 týdnů, 16, 2. OK. 4 týdny, 16. Zkusíme tohle. Pokud se nám to povede, máme navrhnout nějaký postavy, zaplatí, tak dostaneme 18 tisíc, ale pokud ne, tak dám strhnout 8. Tak to zkusíme. Hlavně, aby se nám neškrábal na hlavě. Když se škrábe na hlavě, tak přemýšlí a tím pádem nepracuje. A máme to, tak je to dobrý. Díky za rychlou práci, zašleme vám 18 tisíc na účet. Tady Jason, slyšel jsem od klienta, že jste kontrakt splnil na výbornou. Dobrá práce. Většinou mám nějaké kontrakty každých 6 měsíců, tak se občas mrkněte. Máme už 407 fanoušků, to ujde. Tak si dáme, hele, vesmír. Dáme si... Co tady ještě máme? O, dáme si středověkou... Strategii nebo adventuru? Strategie, adventura. No tak to je těžký rozhodnutí, hele. Tak já osobně podle toho, co mě baví, kdybych měl rozhodovat, tak volím asi tu adventuru. Dáme adventuru. A bude to na G64. A takže středověká adventura, žádnou takovou hru neznám. Takže si vymyslíme vlastní název. Kdybyste chtěli, tak mi do komentů sami můžete psát jako středověk adventura G64 a takový. A klidně i název, nebo hlasovat a jako já tu hru podle vás klidně můžu vyrobit. To by bylo dobrý. Kdybyste chtěli, tak klidně napište do komentů. Takže pojmenujeme si to... Dáme si to... Pojmenujeme si to, jak bych si to mohl pojmenovat, já nad tím nechci moc dumat. Tak si to dáme... Prince of... Of Narny. Ne, Narny ne. Of... Tercie. Prince of Tercie. Další 2D grafika V1 začít vývoj.
Jak vidíte, Fifth Story se prodává, tady se to celkem zvýšilo, tady pak taky, to je dobrý náhodou. Tak jo, je to adventura, takže příběh a úkoly nejvíc, jasně. Potom možnosti, ty jsou taky strašně důležitý a hratelnost je až celkem nízko. Taky se na ní nesmí zapomínat, ale je celkem dost nízko. Hra pryč z trhu. Hra Fifth Story je pryč z trhu, prodalo se 20 920 kusů a hra vydělala 146 468 kč. Novinky z průmyslu. Dnes Nintendo potvrdilo nedávné zvěsti a oznámilo své plány na vydání nové herní konzole jménem TES na začátku příštího roku. Konzole představuje hry na kazetách a unikátní ovladač. Jo, TES, tak to je parodie, protože oni neměli na to tady výrobci této hry, aby si kupovali názvy všeho správně, ve skutečnosti se to jmenovalo NES. Takže adventura, dialogy jasně, pak design, pak asi umělá inteligence a design úrovní, takhle až, tak. Bla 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 bla. Bla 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 bla. O, už máme celkem dost research pointů. Takže, zvuky jsou tady až celkem nepodstatný, jo? Ty bych dal celkem nízko. Takže design světa, grafika až takhle. OK. Tak a Prince of Tercie už brzo bude na světě. Ahoj, jsem Caroline Richard z místních novin. Slyšela jsem zvěsti, že už pracuješ na další hře a ráda bych udělala rozhovor. Máš někdy čas? Jistě, nemám čas. Jistě. Skvělé, děkuji za čas. Interview bude zveřejněno brzy. Líp mi jde design než technologie. To je blbý. No, blbý. Není, ale bylo by dobrý oboje. Místní noviny. Universe Play, místní vývojář, se snaží probojovat do velkého herního průmyslu. Společnost již vydala dvě hry a pracuje tvrdě na své další. V interview jejich zakladatel Bartina 767 řekl, že další hra bude středověká adventura, kombinace, kterou společnost ještě nedělala. Je skvělé vidět místní firmy vstupovat do nových odvětví. Hodně štěstí, Universe Play. Bla bla bla. Hele, tady už vidíme Humburg 8, což je vlastně natěšenost našich fanoušků. 8 je celkem málo, ale taky máme málo fanoušků, tak co bysme asi čekali, že jo? No ještě nějakou tu. A objevil jsem chybu a dobrý. No tak to dokončíme, Humburg. Není víc, není míň. Nové téma, nová kombinace, skvělá kombinace. Nový level engine, hratelnost, dialogy, design úrovní, design světa, grafika a já. No, respekte mi. Tak jedu. První recenze pro naši hru jsou tady. O, viděl desítku? Jejda, divná, ale dobrá. Některé části jsou sranda, tvrdí Informed Gamer a dává číslo 5. Mohlo to být trochu víc, hodnotí 6 gamerů. No jo, no tak, není to dobrá hra. Je to hra, na který si vyděláme, která ujde, ale je to celkem trapný. Takže nový téma si dáme. Já nebudu dávat žádný nový téma. Zatím. A dáme si novou hru rovnou, bude to sportovní simulátor na G64 a bude se jmenovat Sportissimo. Tak jo, další 2D grafika V1, začít vývoj. Tak jo, takže tady bude, ne, příběh a úkoly v simulaci, chach. Dovolte, abych se zasmál. Hratelnost nejdůležitější ve sportu, že jo? A pak až tam, tak někde ty možnosti, OK. Tak. A už si můžeme udělat vlastní engine, což ještě dělat nebudeme, protože to ještě nemá smysl, když nemáme tolik věcí. Dnes vyšla nová platforma NES od Nintendo. TES. Takže, umělá inteligence, takže dialogy, fuj. Design úrovní a pak někde tady umělá inteligence, OK. No jo, a to bude asi poslední hra, kterou budeme dělat tenhle díl, jelikož už natáčíme 20 minut, to vypadá. Až, tak jo, takže design světa, pak grafika, kousek pod tím. No,
grafika, pak až takhle design světa a tady takhle se někde zvuky. Zvuky, no jaký tady budou dleskání, to je fakt jako důležitý, no. Super, tady je to celkem vyrovnaný. Ono, když je to na stejno, ještě technologii, prosím, ne design, technologii, jenom jednu technologii. Ať to vyrovnaný, to je pak super kombo. No, super kombo. Líp to hodnotí recenzisti. Ne, design ne! Demit. Prince of Tercie je pryč z trhu, prodal se 15 752 kusů a hra vydělala 110 280 pikače. Tak to dokončíme. Nový rekord u designu. Nový level, příběh, úkoly, umělá inteligence a zvuk. Tak jsme vydali hru. První recenze pro naši hru jsou tady. Jo, jo, dobrý, zábavná, ujde. Pěkný zážitek, sadím se, že tady bude divná, ale dobrá. 6 líbí se mi. OK. Sportovní a simulace je skvělá kombinace. OK, tak to není. Tak jo, to by podobně šlo. Tak jo, výzkum, dáme se tady nový téma a to bude, co by to tak mohlo být. Tak jo, dáme si to závodní, protože to stejně pak budeme muset vyzkoumat, to je fakt dost dobrý nápad, prostě to je vždycky trhák, no většinou je to ta trhák, že jo. Takže to jo, a taky ale uděláme ještě jeden výzkum novýho téma, který bych chtěl udělat filmy, ježiš, tady jsou tak blbý věci, tak to už radši to sci-fi. Je to 49. nejlepší hra, OK, to ujde. Brzo budeme mít 1000 fanoušků. Tak si uděláme novou hru. Na platformu NES, čili TES, já to budu říkat radši TES. Jak vidíte, hra je na trhu teprve pár dnů, nebo vlastně respektive týdnů. A už má 39,3% lidí má, což už je lepší než všichni, co jsou tady. Takže zvolíme NES. TES, pardon, ach jo. Chcete zaplatit 80 tisíc, abyste si získali licenci, já vím, je to hodně drahý, ale ano, chceme. Takže bude to... Bude to sci-fi... Sci-fi RPG, ne, sci-fi strategie, to strategie ještě nebyla. Tak jo, a bude se to jmenovat... Můj strejda mimo zem. Ne, bude to jinak. Můj strejda duch. Tak. 2D grafika V1, OK, začínáme. A hnedka je první chyba, super. Miluju chyby v našich hrách. Ach jo, takže strategie, takže příběh a úkoly hodně vysoko. Vy míříte hodně vysoko, jasně, Holanda. Takže to musí mířit hodně vysoko. Potom hratelnost a okay. Tak do strategie bych si dal hlavně možnosti, pak příběh a úkoly až tak semhle. A hratelnost taky tak. OK. Já, pardon, že jsem to nepřečetl, tak si to když tak pauzněte, jestli vás to zajímá, kolik vydělalo Sportissimo. Takže design úrovní ve strategii, dialogy míří hodně vysoko. Potom kousek pod tím design úrovní. Takovýhle kousek pod tím. A pak tancek až umělá inteligence. Tak. Ta technologie mi zase až tak nejde, proč? Tak jo, takže strategie, no zvuk zase až tak ne. Takže design světa, pak až tance grafika, zvuky až takhle. Ježiš, já jsem blbec. Já prý, že budeme končit a furt pokračuju. No 25 minut teďka. Prej. Tak jo, tohle bude asi poslední hra, kterou jsme teďka udělali. A design, samý design, koho zajímá design, furt samý design, já chci taky technologii.
Novinky z průmyslu. Nedávno vydaná domácí konzole TES od Nintendo se ukázala být extrémním úspěchem. Prodej přesáhl očekávání všech. Jak řekl jeden ze zákazníků, miluju hry, které jsou pro TES, protože hraní s ovladačem je daleko větší sranda než s klávesnicí. Takže jak vidíte, jdeme s dobou. Nový rekord u designu. Nové téma, nová kombinace, skvělá kombinace. Tak vydáme hru. První recenze, OK. A sci-fi a strategie, skvělá kombinace, no to jsem rád. Čest, líbí se mi. Mohlo to být trochu víc, tvrdí Game Hero a hodnotí číslem 6. Ono jo, All Games to vždycky zhodí. Oni si hrajou na něco víc a tak vždycky hodnotí hůř. No tak vydělá nám to podle mě. Tak, nový téma si dáme. Cyberpunk. Lol. A tak jo, tak ještě si jednu věc tam vyzkoumáme. No, ještě tuhle a další. A to bude všechno, co v tomhle díle uděláme. Podíváme se ještě, jak nám jde můj strejda duch. A to je všechno. Bojová umění, lol. Tak to jo. Ale to uvidíte až v dalším díle. A neškrab se. Wow. Tady to přesahuje, tady taky přesahuje, tady. OK. Aspoň 800 fanoušků, ať máme. Engine. Nezapomeňte vytvořit vlastní herní engine. Hodně to vaším hrám pomůže. Můžete vytvořit vlastní engine přes menu akcí. Jakmile vyzkoumáte vlastní engine. To jsou idioti. Jo, určitě, vyrobím si... Nedávné studie ukazují, že zvětšující se počet konzolí vytváří trh pro více specializované hry. Některé platformy se více uchytily u mladších hráčů, zatímco jiné se zaměřují na dospělejší skupiny. Blablabla. OK, to už nás teďka nezajímá, ale určitě vyrobím si vlastní engine a nic do něho v podstatě nedám, protože to ještě nejde. No jako bylo by to dobrý, ale zaplatím za to 50 až 100 tisíc a v podstatě to na nic moc není podle mě jako. Můj strejda duch je pryč z trhu, prodal se 11 217 kusů a hra vydělala 78 554. Tak, uložit. A to je všechno, takže já se s váma loučím, těším se na další díl a hlavně na vás, doufám, že vy taky. Takže zdar.